Teda očekával jsem, že mě to vyhodí někde jinde, no, ale... Barone? This is huge that we're already expanding internationally. Mezinárodně? Triple H and WWE is working faster than expected. Určitě. Musím se přiznat, že jsem pochyboval nejprve, když jsi mi o tom všem celém řekl, ale zatím se to všechno vyvíjí přesně tak, jak jsi říkal. See? You just needed to trust me. Barone, když jsem ti naposledy důvěřoval, tak jsem rage quitnul WWE 2K18. Vím, máš nějaké tipy na to, na ten wrestling v Mexiku? Study up on some Lucha Libre footage. Lucha Libre. It's a completely different style. And if you accidentally drink the water there, make sure you wear brown tights. Ano, protože mě čeká úplavice. A co moje přední sklo? Dobrá díra. Is that a chunk of my skin? Gross. Proč je ten dubbing tak divnej? No opravit, samozřejmě. Jako, přece jako když už bydlím v takovéhle sračce, tak si přece to nechám opravit, ne? Takže jdeme do Mexika. Oh yeah, Mexico. Tyjo, co to je za možnost výběru? Necháš si opravit přední sklo, nebo to necháš tak? O několik dní později. O několik dní později mega loading. Skvěle. Já jsem si člověk si myslel, že... A? Wakey, wakey, earthquakey! We're having an earthquake? No, no, no. I'm just playing the wrestler wake-up game, man. Relax. You might want to choose a less terrifying wrestler name next time. Yeah, noted. We made it. Already? It really didn't seem like we were driving 2 days. Gee, I wonder why. It's because you've been asleep the entire 2 days. Hey, I need my genius promoter rest. Mm-hmm. How do you say I need a shower in Spanish? Necesita un shower? I don't know. I don't remember the word for shower. You're a lot of help. Did you see that? What? That masked guy who attacked me, he's here. I just saw him. I think you're seeing things from being awake for so long. I'm telling you, that was him. How about you get some rest before your big match tonight? We need to keep all our momentum going. Can't have any setbacks due to hallucinations, you know. That wasn't a hallucination. All right. Wait, stop, pull over! What? What is it? Did you see him? No! I want to try some authentic Mexican street corn! You're the worst. Takže v tom případě to nicméně ničí moji teorii o tom, že to byl Baron Blade. Což mě trošku mrzí, protože to bylo hustý. Když je pravda, že Baron Blade je trošku tlustší než ten maskovaný borec, ale tak víte jak. I got a banana, to je super song, mám banán. Banán. Mám banán a nevím co s ním, narvu si ho do říči a nebo do pusy. Je to super, obou stran. Yeah, moje přítelkyně si myslí, že jsem retardovaný, ale já pouze chutná mi banán. Jo, chápeš? Co to sakra je? Oh yeah, je to Bailey, už jsme ji viděli. Skip this fucking scene. I'm your puppy, jo. Jsi se trošku spletl, vole. Jaká škoda, že jsme venku a ten zvuk stále zní, jako kdybychom byli v hale. To by asi chtělo moc, no. Jsem rád, že aspoň sobě generický mexický wrestler má masku. Ale jinak vypadá strašně. Lucha Libre, madafaka! Ups. No tak. Moje koleno. Co jsi chtěl, vole, Mexikáne? Ha? Postavíme zeď, vole. Jo, to bych mohl začít. Postavíme zeď, bič. Supramire Lucha Libre. Vzpomínáš si, když jsem hrál za váš skoro
koloniálního mistra, no mastera v, oh shit, v Hearts of Iron 4. Nemá ale ten Rivers, zatímco já bych ho měl mít. Jo, zkusil jsi to, kámo, to je všechno, co jsi mohl zvládnout. Protože nezapomeň, že nemáš Rivers, plác. Vení ho. Jo, jsem rád, že běžel na druhou stranu, když jsem to dal úplně tam. Ach jo. Co si začínám říkat, že v některých případech to ovládání velice dobře nefunguje. Dobrý dropkick, kámo. Výborný dropkick. Aha. 619! Cože on to fakt má? Počkej, ne dobrý. Už jsem se lekl. To snad ne. Zvedni mě ty kryso. Esta lucha incredible. Dobrý dropkick. To bylo do hlavy, že? To nebylo do ramene. Bacha na ručičku. No ne, furt na žlutým teprve. Dobrá, je na čase hodit trošičku nějaký big move. Ty, já jsem tak velký. Opovaž se mi to reverznout, kámo. Opovaž se mi to reverznout. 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 No, vidíš. Lucha Libre. Oh yeah, very serious mysterio. Který je mimochodem, myslím, Američan. Ale samozřejmě s nějakými... Jo, dobrý. Ach. Vedle, kámo. Samozřejmě s nějakými Amerikániše předky. Bacha na kolena, Lucha Libre. Teď jsem smutný, že ani nemám blbé ještě signature. Cože? Počkat, cože? Co to bylo? Jakože, trvnu do tebe zadkem. Lucha loco troco. A reverzneš to bitch? Ani prdlajs. Get... Oh, ale už jsem unavená, ale mám signature, ale Lucha Libre signature. Let's go. Fucking Rivers. Oh, fucking Rivers. Lucha Libre. Big boot coming. A Escutecha, vedle boroučku. Já nemám sakra staminu. Lucha Libre, mada, mama. Mamacita. Pořád, mám signature, let's go. No, konečně. Hit him with a strike. Asi ho musím zvednout, přepokládám. Konečně, cutscena, ježišmarja, to bylo dlouhé. Qué pasa, mamacita? Qué horror, terrible. Qué lástima que esta lucha tremenda termina así. Llévaselo de aquí, sácalo. Nerozuměl jsem mu ani slovo, ale vypadalo to, jak kdyby komentoval finále mistrovství světa. Ne, zkrátka, asi předpokládám, že to byl ten, co jako z WWE mu zrušil kariéru a že je odváděn samozřejmě a předpokládám, že to celý hodili diskvalifikace. I když, co my víme, je to vresný. Kdo ty jsi, ty mama Sita? Ne. Je to Triple H. Je to Stephanie.
try to ruin my career ever again. Je to Baron Corbin. Kurt Angle. Lo siento. Soy un fan y solo quería atención. Perdóname, por favor. Ty jsi hajzlík. What's he saying? Did he admit to everything? Je fanoušek a chtěl pozornost. He's a fan. Just craving attention. Já jsem mu rozuměl. It's not the same guy. Let him go. Tak v tom případě ještě pořád to může být Baron Corbin. Oye, puedo tener un autógrafo? Ne. No dobře. Já jsem hodnej fanoušek. Na fanoušky. Pokud se mě neptají na komunistické Československo, pak to bude zajímavější. Don't do that again. Buzz. Fartite. No já vím, že jste chtěli dát nějakou přezdívku, abyste to nemuseli dubovat 4000 případů, že jo. Takže to ještě furt může být Baron Corbin, výborně. Teda, Baron Blade. But the match was great up until the end, and any publicity is good publicity, right? You've still got the buzz going. Yeah, I guess. I'm gonna take a shower. You mean ducha? I looked it up. Barone, drž hubu. Blow my mind. Furt ty stejný songy dokola, mimochodem. Několik týdnů později. Ne. So, this is what you had to build for our big rematch, right? What is it, a tetanus tornado match? Tetanus tornado match? It's a beauty, don't you think? I'd say it's more beast than beauty. Well, its official name is the Scrap Trap. Not only are we going to have our biggest streaming audience yet, we're doing it in one of WWE's most iconic venues. It's like we're invading their territory. Jako my jsme v Madison Square Garden. I wish I could see the look on Triple H's face when he sees this. A co teprve Vince? Where did this even come from? Where did you dig this up? All over. I salvaged it from other wrestling promotions, a junkyard scrap. That section is from WCW's Triple Cage. That is from an ECW cage, and I believe that side used to be an old prison fence. Yeah. Neat, huh? I think a better name would be Death Trap. This violates every health code known to mankind. Yeah, it does. Takže Mikovi Foulimu by se to docela líbilo, si myslím. Ale my nejprve se pojáme na můj stochomík, protože mám 0 bodů, skvěle. Tak to... Overcharges? Aha. Beast mode. Můžu mít cokoliv? Jo, achievement, dobrý, ale... Můžu mít asi hádám cokoliv. Grapple motion speed, dobře. Grapple damage plus 7%, tak to dáme toto. Ještě mám bot. Reach range 20%, to zní dobře. Overcharge mode. Jenom bych rád věděl jednu věc, jo. Díky. To jsem vůbec nepotřeboval vědět. Unlock rate level 1. Charge time level 1. A co je tady? Momentum earned 1% za sekundu. Jo, to se bude hodit, protože ty zápasy jsou zatím neuvěřitelně tragicky pomalý. A víc nemám. Uložil jsem to, doufám. Jo. Schopnosti, no to je vlastně nic nového nemám. Spíš změníme intro.
Takže já se tady s dovolením střihnu, abyste to nevěděli, protože Bailey je sice super, ale už jsme to viděli asi 4x, takže moment. Dobrá, vybráno. Trošku je blbý, že mám hodně omezený výběr vzhledem k tomu, že si to musím odemíkat jako všechno v téhle zastracené hře. Díky 2K Games, je to super systém. Takže co na mě řekne Cole? Čokodíra. Great match? Ty jsi díval na Lucha Libre, ne? To je v pohodě. Jakákoliv publicita je dobrá publicita, ne? Yes, Baron. Jak bylo v Japonsku? Japan was great. I was free to be myself and the fans really respected that. So, I'm gonna try that from now on here in the US. Ježíš Mario. Takže už žádná čokodíra Cole, to je škoda, docela se mi to líbilo. Přesně. Really? Ne. Ne, bylo to hrozné. Myslím si, že jako Cole Quinn máš před sebou daleko delší budoucnost. Yeah. Assuming I survived the scrap trap tonight. To je pravda. Vím. Hodně štěstí nám obou. Lebachon blida. Je to vůbec bezpečné? No, but that's the appeal of it. And you know what I always say. Ne. Kontroverze vytváří prachy? I do always say that, but that's not the catchphrase I was referring to. Takže chceš říct, tohle není balet? Yes, that's the one. To je pravda, ale... Jenom, že zkrátka se nám v poslední době daří, chci říct, kam jsme se až dostali. Za několik měsíců jsme se dostali ze středoškolských tělocvičen až do slavné arény WWE, dejme tomu. Nechtěl bych, aby se to všechno přerušilo díky zranění. Don't worry, you'll be fine. Have you had a tetanus shot recently? Tetanovku jsem měl naposledy 2-3 roky zpátky, možná. Šip. Ne. Oša. No hlavně se nemůžu dočkat, jestli se nabodnu někde na té vězeňské části a tam buchy, co se tam dělo. Jo, tak to je Metropolitan Center, si myslím. Ale spíš mi to připomíná arenu ECW teda. Oh yes. Is it my eyes when you look at me? They are so gorgeous, they'll set you free. Could it be my walk or just my stare that makes you freeze when I appear? Super good looking, every hair in place. Everyone loves this gorgeous face. No, nevím. Jo, to je ono, to jsme všichni chtěli toto. Zahoď pro boha tu selfie tyč. Čokodíra, oh yes. Bez masky, tentokrát i bez kšant. A bez blbýho motýlka, nebo co to měl. Cole, čokodíra Quinn, je své vlastní já. V Tyrkisové. After the pay-per-view, be sure to check out our new website, where you can purchase all kinds of BGW swag.
Player must win by pinfall or submission. Takže já nemůžu uniknout kleci. Dobře. DDT. Zvedá se mi to každou vteřinu. Zatím ne, asi to musím nějak musím nějak jako udělat speciálně nebo něco takového, nějaká leptákovina. To zatím nebudeme řešit. Počkat, co ten rozhodčí tam? Očividně ale nemůžu vyhrát tím, že uniknu z klece, to mě trošku mrzí, ale tak předpokládám, že Cole se o to pokusí. Ale... Ne, vlastně ne. To je možná ten typ zápasu, který mu Triple H nedovolil. O, co? They shut it down? Damn it! Triple H, it had to be. These two guys are out here killing each other, and thanks to him, no one's seeing it. No, I don't want to stop the match. There's still the live crowd here, and maybe we can release the video later. Damn it! Takže spadl ten, jo, spadl stream. Drží mixko. A dík, no. That we're broadcasting from the former home of Monday Night Raw. Shows that BCW is making huge strides. Jaké malé proti mě, to je super. Tam asi nedoskočím, takže to ani nebudu radši zkoušet. Já nemám ten, ale Rivers, to mě trošku děsí, on má. Apparently we're having some issues with our pay-per-view stream. It might even be down completely. If anyone could still hear this, we apologize and we're trying to find out what's going on. Die, Cole. Tak já nevím, no tak. Jedna. These two are now international stars, having recently wrestled in Japan and Mexico. Mě to Rivers ne. Ne, člověče, to se docela divím. Bože můj, baronet, mlč. Čekám ne? Snake Eyes. We call this the scrap trap because it was scrapped together from junkyard metal and old steel cages from other wrestling promotions and because it rides. Aha, já myslím, že ho pošleš až... Jo, tak klec je totiž daleko. Vedle. Já jsem chtěl Big Boot, no nevadí. In honor of tonight's scrap trap match, all fans in the first three rows were given free tetanus shots. Ah. To nestihnu. After the pay-per-view, be sure to check out our new website. Měl comeback. Which is an homage to when our locker room was in an actual school cafeteria. BCW krabici na obědy, jo. What the fuck? To jsem si myslel. Nope. Jsem to reverznul. No proto. Cípni. Já myslím, že tohle je ideální vítězství. Pak ne. Počkej, já nemám ten. Já nemám stamina, nemám Rivers. Signature. Díky za nic. Le finisher, fuck you. Boom. Přesně, a ta klec vůbec nebude použita během celého zápasu. Není to geniální? Je to geniální.
Macha má finisher, ale tak snad dobrý. Vykopne. Tak ne! Tyler Breeze, chci říct, Fartight vítězí. Nechtěl bych čouksem do provazu, člověče. To vypadalo docela nebezpečně. Jej, zvítězil jsem. No, že by to bylo nějak jako těžký, mimochodem. That truly topped anything you've ever done before. Fakt? I'm afraid I got some bad news. Jaký? What? Yeah, what happened? Nikdo to neviděl. Pay-per-view stream went down in the middle of your match. No one watching online got to see how it ended. Takže si to dáte znovu. Did the site crash or something? What happened? No, we were taken down intentionally. By Triple H. Triple H? How could he even do that? He and WWE's lawyers are claiming they have exclusive rights to broadcast from this venue. He's an asshole. Damn it! And now we're getting flooded with refund requests. Don't think you're getting any bonus checks for this show, guys. I'm sorry. Does either of you know if you can return slightly used jet skis? I might have jumped the gun on purchasing a couple. Huh. We'll circle back to that later. First, Triple H unfairly pulls my contract from defending myself from an attack, and now he's trying to sabotage our business? We have to strike back. They have a team of lawyers and an endless supply of cash. You guys just competed in a cage made from an old prison fence. What could we possibly do to them? Well, you said it earlier. Tonight was like we're invading their territory, right? So, what if we actually did that? Cože? What do you mean? I mean, we hit Triple H exactly where it hurts the most by selling him used jet skis. Invading NXT. Invading NXT. Totally on the same page as you, Buzz. I don't know about this, guys. It seems risky. Why? We've both been rejected by WWE, so what do we have to lose, right? And this is what you wanted, Baron. You wanted this. You said it yourself. Our plan was to stick it to Triple H. So what do you say? I think we're gonna need a really big stick. That's what I'm talking about. Pořád lepší storyline než invaze v roce 2001. Myslím, že to bylo 2001, ne? Myslím, že jo. O několik dnů později. Hey Cole, you got the tickets? Front row, just like you wanted. This is your electric bill. Oh, sorry. Wrong pocket. Ha ha ha. This is it, Buzz. You ready? Oh, I'm ready. You guys remember when Triple H and DX invaded WCW? People still talk about that to this very day. This is going to be very good for us and BCW. Just be ready for anything. I'll be pulling for you. Myslíš, jak stáli v jeepu před budovou a dělali tam se sebe dementy? No dobře, to nebylo úplně fair, bylo to, tenkrát to bylo cool. Mexico Plaza. O Plaza spíš. O Plaza, to je jedno, prostě Aren, no tak, Triple AG. Mám já nějaké bodíky? Mám. 13 bodíků. Výborně, takže to můžeme rovnou vylepšit. Running ofenzíva, síla, jasně. Furt to stojí jeden bodík. To jsem rád.
Co pak se mi to odemklo? To vypadá jak Chokeslam. King of Swing. Tak proč ne, že jo? Zahraju si na toho, na Cezara, no. A to je fakt. Jo, jasně. Co je toto? Sílu rukou trošku potřebuji zlepšit. Jen co je pravda, tohle... Jo, tohle je to stejný. Takže jenom se pojďme, co máme tady. Agility. Body durability. Aerial range. Aerial ofenzíva. Leather jumper. Síla. Síla. A tady? Grapple offense, grapple offense. Tak dáme tady tyhle dva. Ten loading po každém bodíku mě trošku štve, ale nenaděláš nic. Co je tady jen tak prosím vás? Momentum. Overcharge points. Aha. A tady bude jaký momentum, hádám, že? A tady je running ofenzíva. Mám 5 bodů. To bych teoreticky... mohl dát oba dva. Respektive všechny tři dokonce. A tady se odemču co? Dirty pin level 3, no tak... vzhledem k tomu, že jsem asi očividně face, tak... tohle úplně nevím, jestli použiju. Ale tak proč ne? A mám dva bodíky. Hádám, že bys... dobře, ale jak se to třeba jako... jo, tohle jsem pochopil. Ale jak se to třeba používá? Že co, abych si to nedával úplně zbytečně, tak ale... Beast Mode, Charge, Fury, Electrifying, tak já budu třeba Tudima. Třeba. Ještě mě napadá... tohle není ono. Tady to třeba není. Není. Prostě overcharge, ne že bych si to tenkrát přečetl úplně pozorně. Možná si to potom přečtu. Až budu zpracovávat to video. Uložilo se to? Jo. Dobře. Tak, barone, co máš na srdíčku? I was thinking after you get in there, you should cut a promo rather than get into a fight with anyone. Less risk of injury that way, right? Promo, jo. Jo, teď je naučí promo, dobře. Máš pravdu, to je nejlepší, jak lidem říci, proč jsme tu a promovat BCW. Myslím si, že musíme udělat víc než to. Ještě jsem se nerozhodl, co uděláme, měl bych asi o tom promluvit s Koulem. Víc než to bychom měli udělat. If we want to make a real impact tonight, we can't just sit there in our seats or cut a promo. We need to get physical with someone. Přesně tak. Nakopeme prdel někomu, jinak řečeno. Jo, a tady jsou úplně ty stejné možnosti, takže souhlasím. Lidé si více zapamatují boj. I thought you should just cut a promo. A tohle bylo trošku zbytečný. To jsem zvědav. Next week's show is one you don't want to miss. Is Velveteen Dream takes on Adam Cole. Ano, jistě. Protože Michael Cole by to komentoval, že on NXT. Wait, I recognize those two. Isn't that? Hey, don't give them the attention they want by saying their names. Mám lístek. Měl jsem dostatek peněz, abych si to zaplatil.
Nejlepší na tom je, že to není storyline, že tohle je skutečně shoot. To znamená, že je to reálné. A už se nebaví čučet na Triple H Free Park z profilu. To jsme si vybrali dobrý cíl. Player must win by KO. Jako nikdo mu nepřijde na pomoc. Nikdo z těch všech lidí, promiň, Čokodíro. Oh shit, electrical chair. Jsme dva na tebe, Gargano. Díky, Čokodíro. Nikdo z toho zákulisí nepřijde a nepomůže mu, jo. Jako fakt. Domluvme se. Já myslím, že všechno je povoleno, ne? Sorry, Čokodíro. Yeah. Jako teda musím uznat, zatím je spíš zavadící škoule. Správně, to byla teamwork. Je tady něco pod tím? Je. Je tam... Triple H-ovo kladivo. Tak to bude poselství. Johnny, sorry. Mám tě docela rád. Johnny Wrestling. Koule zavazíš. Proč to hned zahazuješ? Seber to. Mám-li signature. A Johnny nemá River, už má sakra. DDT. Koule, nestůj tam jako dřevák. No vlastně já jsem hvězda, takže můžeš tam stát jako dřevák. Mezi náma jo. Tady tenhle beatdown by měl být rychlej, tak maximálně minutu dvě. Ale my už tady do něho bušíme 5 minut, protože jsme slabí a nemůžeme mu nic udělat. A já nemůžu do ringu. S kladivem. Si děláš srandu. No proto. Au. Hele, zkusím něco. Tohle není ta nejrozumnější věc, kterou jsem když o tě udělal. No, skoro to vypadalo jako double team, no. Ach. Bouchni s ním. Já už jsem myslel, že to bude Tombstone. Off. Já nemám staminu na ten finisher. Počkej, jak my chceme ten. Zvedni mi ho, koule. Tak. Dobře, no, tak koule, jak chvilku dělej ty. Já tady zapozu zatím. Je, hele, krev. Koule, moment. Počkej. Lol. Beatdown asi 10 minut, kdy diváci začali pískat, že se nic neděje. Ale jo, dobrý. Triple H exploduje, přijde Vince a řekne: Well, that was nice. My name is Vince McMahon. That's right, you got it. Oh, thank you.
Jako ne, že by byli asi 10 minut později, jo. Dorazili. He's so pissed. Tohle mi zaplatíte. It looks like these two trespassers are finally leaving. At least we can get on with the show now. Taká cena byla mimochodem tragická. That was awesome. Triple H must be losing it right now. I know. And even better, we're trending. Yeah. I know I had my doubts about this, but this kind of attention will really help our next BCW show. Yeah. But before we get there, how are we going to strike next? What do you mean? Uneseme Stephanie. Wasn't a one-time thing? Oh no. You're all about the buzz, right? You're all about the buzz. We gotta keep this thing going. Yeah, I wanna be trending nonstop. Triple H, he's gonna be ready for us next time, so we can't just buy tickets and walk in like we did tonight, okay? We need a different plan. I have an uncle who owns a costume shop. Příští týden. No, následující týden. Our BCW shows were really taking off until Triple H shut down our stream. So, why don't we forget this invasion stuff and just get back to running non-WWE venues? Nikdy. Nechápu, proč bychom nemohli dělat obojí. A upřímně řečeno, nechápu, proč se dáváš o té invaze ruce pryč. I guess it's because I've worked with Triple H before, and I've seen what happens when someone gets on his bad side. It's not going to end well. Bullshit. Já nejsem Booker T. No, možná tentokrát by to mohla být výjimka z pravidla. Or maybe you'll be the fool that proves the rule. Nebo. O tom jsem ještě nikdy dřív neslyšel. Bullshit. That's because I just made it up. Do you like it? Ne, ale neznamená to nic, že to prostě potvrdíš to pravidlo, jako to je normální. Ne, moc ne. Co Cole? Yeah, let's go. Uncle hooked us up. I know. And all he asked is that we plug his costume shop on NXT. It's kind of a weird request, I know, but this stuff's expensive, so I said we'd do it. Okay. I was thinking we'd blend in with the fans better if we dressed up as classic wrestlers. That's a great idea. So who do you want to be? New World Order, The Generation X. Tak samozřejmě. Je, počkal jsem měl New World Order! Ježiš, to bylo geniální! That's right, first name macho, last name man. Check out the boots, uh-huh. Ne, ty nemůžeš být Hogan. Fakt ne. Nebo teda Ultimate Warrior. Ale já jsem měl být New World Order, tyjo. To by možná se dělo líp. Ale jestli budu Randy Savage, tak je to taky dobrý. Tyjo, Triple H exploduje. A zase, kdybych vybral D-Generation X, tak to by bylo ze sněšení Huntera ještě lepší, tyjo. To by bylo geniální, abych tam přišel. Flus. I am the king. Guys, it's Macho Man and the Ultimate Warrior. See? You never know who's gonna show up in NXT. Oh yeah. Kde je Miss Elizabeth? Tak teďka bude promo. It appears these fans have gotten a little carried away. After last week, are we sure they're fans? Now, I'm skeptical to say the least. Ooh, yeah! Dang it! Tak pojď se, kuriťáku. No ale no tak. Jo, sekuritáci očividně nemůžou reverzovat, to je taky dobrý. Oh yeah. To bych chtěl nějaké klasické Randyho promo teďka. Které já rozhodně neumím. Prý nemůžou reverzovat, sráčové. Jsem se zmýlil trošku.
Ups. Ten sekuriták si mě podal normálně, dívej se na to. Ten je asi dead. Jo, dobrý. Le Signature. Ooh yeah. A víš co? Randy, pojď. Ne, já chci vylez... Vylez nahoru. Výborně. Opovaž se. No skoro, no. Jo, tak ten kluk nakonec žije teda, já jsem dole, já myslel, že už byl ta, že už byl kaput. Jsem mu to reverznul teda mimochodem. Ale jak nevadí. Vedle. No! Jasně. Jechujeme se do ten finisher přišel. Jaký má sekuriťák finisher? To by mě zajímalo, tyjo. Normálně ty ne. Taser nebo nic takovýho. OK. Normálně mám chuť počkat na ten... Ten jeden sekuriťák má signature, moment. Já to chci vidět. Dobrý, ale možná ten, co má toho. Warriora neboli koula. Co, 619? No! No! To není fér, uja! Dobře nás mlátí, teda musím se přiznat. Já nemám ten. Jo, správně, běžte do sebe. To asi nestí... A. Ah. Dobrý. Teda musím se přiznat, že na to, že to je invaze, tak nás mlátí a úplně sušet, jo. Čekejte, schválně, jenom mě zajímá jedna věc, jo. A... Takhle. Finish je prostě uppercut, jo. Škoda. Ne. Dostal z facana. A víš co? Oni reverznou finisher, what the fuck? What the fuck? Tak to je dobrá halus. Ne, nereverznul, furt ho ještě mám, ale prostě mi řekl ne, kávo. Nechte mě být. Tak tady máš ten uppercut. To je totiž tím, no já reverznu jednoho a hned mám zase od druhého. Ten pozuje, tyjo, ten zikuriťák, to je hustý. Tady můžu maximálně ležet a čekat. Musíme oddělit. Koule, pomoc, nebo mě necháš tady jako mlátit?
OK. Cole odvedl veškerou práci, zatímco já jsem byl zmlácen totálně. Tak asi jsme vyhráli. Hele, historie už se ptát nebude. Důležité je, že tady tenhle čičmunda byl vytočený. AOP, jo. Pozdě. Dobrý. Jsou nejvyšší chlapci. Jo, počkej. Tohle bude horší. Zda, když jsme tak domlácení. Jak to, že Cole Lovi se neobnovil život a mě jo. No, dobrý. Možná protože AIčko, no. A nebo fakt mu tolik života zbylo. Koule, zvedej se. No. Vlastně co já dělám, teď tady žádný pravidla neplatí. Aha. Nach mě. Fuck off. To mě mohlo napadnout. Jak můžu zakrát reverzovat, když jsem žlutej? Pojď, dobijem ho. To mělo být electric chair, no asi. Vyhoď ho ven. Počkej, ne, nechoď ven. Dobře no. Aha, jo, to ještě pokračuje. Co prosím? Aha. Už to skončilo. Vezmeš to? Výborně. Čokodíro, promiň, ale teďka začneme hrát trošku tvrdějc. Myslím si, že tady to KO dostanem, ne? Zvedni to znovu. Promiň. Čau AOP. Bitch. Už dominujem, což je dobře. Čekal jsem reverse, jsem překvapený. Ještě štěstí, že jsi mě nevšiml normálně, to jsem měl velký štěstí, ale mi to reverzne. Tak ne. You are going down. Boom. Chvím, všimně si, že to furt není dostatek. Furt to ještě nestačí. A tam je signature. Dobře. Výborně. Vy chcete říct, že tohle fakt nestačí?
Rozbil se o schody, dobře mu tak. Co se nepovedlo. Prosím. Jiříku, zvedni se. Fire, zvedni se. Už. Už začal reagovat i AIčko. Jsem rád, že umělá inteligence stále nefunguje. Reverse. A nebo tak, no. Au. Hulk Hogan. Tohle furt není KO, jo. Dělaj si srandu. DDT. Skrvavenej. A to není KO. OK. Zvedni ty schody. Nezasekni si o to nohy a zvedni ty schody. Tohle furt není KO, jo. Tohle furt není KO. O můj bože, bacha na nohu. Stále to není KO. Pořád ne. Furt ne. Já nemám staminu. Furt to není KO. Už. No. Hurá, ty brďo. Co to mělo být? Co na to ty Triple H? Pošle na nás Evolution, ne? Jste přijatí. Počkej! Undertaker. I want you to tear them apart. I have no idea how these two survived the Authors of Pain, but hopefully Gargano and Cassius Ohno can get the job done. Come on. Come on, Cletus. Come on. Let's go. Kuda ještě? Vy jste se zbláznili. Vy jste se zbláznili. Jsem rád, že schody se vrátily na místo, mimochodem. No a tak jestli mám asi dokázat, že skutečně na to máme, tak hádám, že... Jo, mimochodem všimli jste si, že Cole se vrátil na plný život. Tak jsem rád, že AIčko má to výhodu, já ne. Fuck off, normálně. Vedni to. A znovu. Tohle mimochodem pořád není KO, jo? Kolikrát už jsem ho zasáhl. Jako, to není, to už ani hezký není, to co tam s tím dělám. Aha. A teď prohraju, ne? Au. Mačkám ten reverse, prosím. Dobře, teď se mi tam objevil too fast, díky, vole. Fuck off. No a nemám reverzy, takže... On má finisher mimochodem, to jsem rád.
na tom Johnny a Cole. Jo, bezvadný. Doplň se prosím tě, finish stříku. Mám ho. Vůbec nevnímám, co se děje vpravo, já se soustředím na tu levou část obrazovky. Dál bychom totiž být nemohli od sebe. Ah. Au. Rivers? Hurá. Johnny má comeback. A já mám charge finisher. Přímo na tu rampu, to by mohlo být. Tam mi to Rivers nekasil, dívejte se na něho. A nebo ne? Nevadí vám, že tam je choke slam. Hotovo, ne? To je trošku přehnaný, ne? Zemři, no hurá. Kolik jsem to děl namlátil, jako, bez srandy. Ale další už teda fakt nedám. Když možná spíš než Undertaker by přišel Shawn Michaels, jo. Pamatujete si na WrestleMania streak versus kariéra? Nějak jsem zapomněl. Ne. Finish him off. The Undisputed Era will put an end to this. Yeah, this is a rare time. I'm actually cheering for the Undisputed Era. No matter what your feelings are with the Undisputed Era, Byron, they represent NXT against these invaders. To snad ne. Odkud komentujete mimochodem? Je tady židle? Ne, baseballka, beru. Au. La la la. Dobrý, ne? Já myslím, že to je velice inovativní gameplay toto už. Koule, co tam děláš pro boha? Beru. Já do pozu blbě, s blbým načasováním. Das DDT. Já se trošku obávám, že mi to Kyle vrzne, ale třeba ne. A nebo třeba fakt ne. Le choke slam. A to mimochodem stále nestačí. Zajímalo mě, kolik ještě musím udělat. Aby Kyle toho nechal. O, ježišmarja, přímo do kebule. Mimochodem Cole má comeback. Jestli nám na konci nezahrajou hudbu Randyho a toho a Ultimate Warriora, tak se naštvu, tyjo. Zvedneš to? Nezvedneš, hurá.
Koule, pomoc. Au. Le finisher, pozor. Stop. Zastavte toto šílenství. Už dost. Druhý chokeslam. Teď mi to asi Kyle, ale už reverse ne, si myslím. No jasně. Reverse jsem, to nevadí. Zvedni tu baseballku. A pokračujeme dál. No. Už by to mohl být, prosím. Protože mě trošku připomnělo Ricka Flaira, jak se skáca. Tak to dělal vždycky. Nature boy. Stop. Jsem koupil spíš do koula. Stop, Kyle. Už dost. Krev, proboha, dost! Já zdecibuju celou NXT sestavu prostě. Nebo aspoň teda taková, jaká je tu teď. Co chtěl, svoje. Samozřejmě AOP už dávno nepatří do NXT. I když si dovolím to říct, že dřív se tam měli možná líp, než to, co absolvovali teďka na hlavní sesnou v během na Raw vlastně. No. Na main roster. Ty vole, tak ale KO, ne, už sakra. Já nemůžu reverzovat, dobrý. On se katapultoval Queen, no, já jsem ho trošku tak ignoroval, ale musíte uznat, kolik jsem dobušil, jo. Jen tak pro zajímavost. Kdy je retry? Ze začátku, nebo? Jo, pak naštěstí. No tak dobře, jo. Druhý chokeslam, jestli tohle není KO, tak už fakt nevím. Hurá. Pane bože. Triple H, opovaž se. Hey Hunter. You mad, bro? I mean, I guess I would be too if a couple of indie guys infiltrated my show 2 weeks in a row and then beat up half my roster. No právě. Yeah, you guys are real clever. Showing up here again in your cute little costumes. Actually, these awesome costumes are courtesy of Don's Costume Shop, Syracuse, New York. Up since 1993. And if you use the promo code MrCQ, you get a 10% off all wrestling costumes. Ne, že by mu nevyprulil ten mikrofon. Mom, Dad, Sally, and my dog Butternuts. Who's a good boy? Who's a good boy? Thank you for supporting me in all of my endeavors. Look at me now! I made the big time, baby! Are you finished? Lol, taková reklama. Anything else you want to plug, or... BCW? Oh yeah! You can catch more of the two of us on BCW when Triple H here isn't trying to shut down our shows. Listen. We can stand here and go back and forth, and then you can try to invade again next week in some other not-so-clever way. But I have a different proposal instead. You want to be on NXT so bad? You can come back and have an actual sanctioned match. I just happen to have the perfect opponent for you, Buzz. So what do you say? Let's do this. You got yourself a deal. That's great, because after next week, your life will be changed forever. Bude to Triple H? What do you mean by that?
I don't care, as long as it means we'll never have to see these two losers again. Bude to Triple H, nebo to bude ten Čičmoda v té masce? To by mě zajímalo. Něco z toho, ale spíš si myslím, že to bude ten Čičmoda v masce. Ty toho nech tam. Následující týden. The so-called Indie Invaders are back again this week, this time for an official match with Buzz taking on Triple H's hand-picked opponent. I guarantee whoever Triple H chooses will be leaps and bounds above the competition that Buzz has faced on the indie circuit. Hey, guys. We wanted to make you feel at home, so we got you your very own locker room. A tam někdo napadne. What's the matter? Is it too big? Well, at least we have free toilet paper. Yay. O několik momentů později. It's kind of hard to prepare for my match when I have no idea who I'm facing. I would just be ready for anything. Yeah. I mean, I could be facing Braun Strowman because Triple H had me go against him in my tryout match? Maybe. You okay? You seem kind of distracted. Look, I'm just worried how this is going to turn out. I mean, for all of us. I warned you not to get on Triple H's bad side. Yeah, yeah, but with everybody here, it should be fine, right? I hope you're right. Look, I'm going to go see if I can find us an actual dressing room, okay? Stěží. To ale až příště.